Tak hodnocení utkání, myslím, že jsme zašli od začátku dobře, že první 25 minut bylo od nás dobrých. Měli jsme tam nějaký náznaky šancí, hráli jsme to, co jsme si představovali, pak to trošku opadlo, po té pauze na to pití, tak jsme ztratili pár balónů, oni tam měli nějaký závady před vápnem, ale všechno jsme si pohlídali a do druhého poločasu jsme šli s tím, že ten jeden gól rozhodne a jsme trpěliví a že ten gól dáme, že dneska to přijde, všechno nějak jsme to tak cítili, takže do toho jsme šli z druhého poločasu a dali jsme gól a pak to přestalo být takový fotbal, že spíš se to kopalo, oni to kopali na vysoký útočníky a my jsme to potřebovali uskákat a přizpůsobili jsme hru tomu, aby jsme tu dneska vyhráli, takže jsme samozřejmě rádi za tři body, za další nulu a máme se o čeho odrazit. Zeptám se vlastně na to stejně jako na trenéra, jak jste jako, pocítíte nějakou úlevu z toho týmu, nebo cítíte jste třeba nervozitu, že tu nepřichází ten gól, to vítězství, nebo jaký byl nastavení před tím zápasem? Tak nervozitu jsme necítili, myslím, že jsme tenhle týden pracovali fakt dobře na tom tréninku, že jsme se zaměřili na to, aby jsme se v té koncovce zlepšili, takže spíš jsem cítil takovou touhu před zápasem v té kabině, bylo takový napětí, taková vítězná mentalita, že to dneska zlomíme a že ty tři body potřebujeme, takže spíš jsem to cítil takhle, než nějakou nervozitu. Byla tam nějaká chvíle, kdy vám zatrnulo, myslím teď tu střelu v prvním poločase, kterou někdo tečoval, ale myslím třeba to zrovna šlo tvoji nohy? Šlo to od Míši Kohuta, ale myslím, že to Heči měl pod kontrolou nakonec, když samozřejmě může se stát cokoliv při takovéhle střele, ale jinak si nespomínám na něco, že by tam nějak hořelo, že by měli nějakou vyloženou šanci, takže směrem dozadu myslím, že to byl zase poctivý výkon a pozitivum je ten jeden gol, co jsme střelili. Je to pozbuzení teď toho domácího zápasu, že doma se nevyhrálo příští roku? No určitě je potřeba doma vyhrát, myslím si, že to dneska bylo důležité, ale stejně tak důležité to bude příští týden doma, protože fanoušci na nás stále chodí, stále nás podporují, takže potřebujeme doma vyhrát a myslím, že to je ten správný zápas, který bude mít náboj s Baníkem, hraje se to večer, takže myslím si, že teď jsme dostali dva dny volno, takže od úterý nebo od středy už budeme natěšení a budeme se připravovat na ten zápas. Ten večerní termín bude o to lepší asi, nebude takové druhé, jak bylo dneska. Takže bude ten fotbal příjemnější i pro vás? No, tak tohle je peklo, jako to je hruza, takže určitě to bude lepší pocitově pro to tělo, než to bylo dneska a myslím si, že i ta atmosféra bude bouřlivější než dneska, takže by to mohlo mít větší tempo a větší náboj ten zápas než měl dneska, ale jak jsem říkal, my jsme dneska hráli hlavně na vítězství, ne na to, aby jsme tu prostě potřebovali jsme vyhrát a tak to bylo a jak jsem říkal, těšíme se na ten zápas příští týden, protože to bude mít úplně jinou atmosféru. A když si promítneš ty čtyři zápasy, má výkon stoupající tendenci, když to vezmeme od prvního zápasu ze Slávy, kdy to nebylo moc fotbalové, tak jestli to vnímáš tak, že se ten výkon zlepšuje a je víc fotbalové? No tak každý v každém zápase jsou nějaký pasáže, kdy to vypadá dobře a pak trošku spadneme do nějakých jenom odražených míčů a sbíráních, takže každý ten zápas byl jiný. Myslím si, že druhý poločas s Bohemkou vypadal velmi dobře a dneska jsme taky začali. Hráli jsme bezpečně, aby jsme dostali gól, ale tlačili jsme se dopředu a jak jsem říkal, po tom gólu pak už jsme se trošku přizpůsobili tomu, že potřebujeme vyhrát a odvíjí si tři body. Nicméně, když to porovnáš s těmi jarními výkony, tak cítíš tam nějaký rozdíl? No, tak hlavně ho cítím v takovém tom celkovém nastavení toho těch kluků nebo toho té kabiny a toho týmu, té soudržnosti a že se to zase dostalo do toho, že chcem něco dokázat, že se chcem posouvat, nechcem hrát prostě někde dole a tam se nějak utápět v prohrách a tak, takže to je pro nás teď nejdůležitější, aby jsme měli hlad, aby jsme chtěli vyhrávat a hrát co nejvíc, co to bude.